Zpívá pop, rock i klasiku a ke zpěvu se dostala už jako malá holka a přivedla ji k němu její babička, protože, jak sama říká, bývala chabrus na plíce. Dlouhé roky ji doprovázela kapela Golem, teď je to Amsterdam. A letos slaví 50 let na české scéně. Petra Janů. Ahoj, Peťo. Ahoj. Ahoj lidi. Ty jsi mi teď prozradila, že jsi po 2 letech v televizi. Co jsi ty 2 roky, Péťo, dělala? Kam ses nám ztratila? Prosím tě pěkně, já jsem byla na chalupě. Zkoušela jsem si, jaký to je dělat důchodkyni. Musím říct, že mě to poměrně bavilo, protože se mně podařila spousta věcí, na které jsem za normálních okolností neměla čas. Vybudovala jsem rybník Michal, to jsem splnila přání mýho muže, který to nestačil dokončit. Potom jsem si vybudovala stání pro auto, potom jsem si pořídila psíka. Takže jsi zdala vlastně úplně jinou roli, než je ta pěvecká, do ní se teď ale vracíš. A já bych se vrátila na ten úplný začátek, který já jsem si tady předznamenala, protože to mě baví moc. A není to poprvé, co si o tom spolu budeme povídat. Začala jsem zpívat jako malá holka, přivedla mě k tomu babička, protože já byla chabrus na plíce. Vysvětli mi to, Péťo. Co ti bylo a co tam ta babička Prosím tě, já jsem byla opravdu takový chcípáček, který měl neustále problémy s průduškama a tak dále, takže jsem byla po ozdravovnách a tam se mnou jezdila babička, která krásně zpívala. A když jsem byla doma nemocná, jak jsem pořád byla nemocná, tak se mnou zpívala. A já jsem uměla spoustu písniček a tam, když jsem v té ozdravovně, když jsem viděla, že je tam hodně lidí pohromadě, tak jsem si vylezla na stoličku, začala jsem zpívat Strahováčka. Oni mě všichni říkali, jaká jsem šikovná holčička a jak hezky zpívám a dávali mě dárky a tak. Takže jsem zjistila, že to zpívání, krom toho, že mě to baví, takže má i praktickou stránku. Ty jsi jako malá, myslím, byl ti rok? Když se vaše rozvedli a ty si šla k babičce. To musíme trošku vysvětlit, Péťo. Vysvětlím to hrozně ráda. Od 8 měsíců, kdy se naši rozvedli, tak jsem byla u babičky. U mojí milované babičky, jak jsem o ní teďka už mluvila, která mě učila zpívat, která mě četla pohádky a tak. A bylo to prostě, to dětství bylo nádherný, no. Ale na prázdniny jsem jezdila, když už jsem chodila do školy, tak jsem na prázdniny jezdila za mámou, protože táta i máma si se znovu oženili, vdali a pořídili si svoje vlastní rodiny a já jsem jezdila za mámou do Sekyrkových Louček. A samozřejmě jsem si to idealizovala, tam to léto na vesnici, kdo to zažil ví, tak je úplně ideální, že jo. Tam lesy, voda, zvířata, všechno pohromadě, parta vesnických dětí a teď se chodilo na třešně a na borůvky a na houby a bůh ví co, a lumpárny. A tak mě to hrozně bavilo, no. A máma mě navrhla, jestli bych tam nechtěla být na pořád. A navrhla mi to samozřejmě o prázdninách, že jo. Tak jsem říkala, že určitě jo. Tak babička plakala, mě to sobecky bylo jedno, že jo. A už na začátku října, bych řekla, už jsem litovala, že jsem to udělala. Protože jsem zjistila, že tam jako asi to nebude v pořádku dobrý. Že maminka si mě vzala jako chůvu pro ty 2 svý synky, který byli jeden o 6 a jeden o 7 mladší než já. On ten vztah s maminkou i s tatínkem nebyl někdy úplně růžový. Proč se máma rozhodla, že ty zůstaneš u babičky? Oni byli mladí. Oni byli strašně mladí, mámu museli splnoletnit, protože přišla do jiného stavu, když jí bylo necelých 18 let. No a táta, ten měl před maturitou, no, takže to vlastně nebylo moc povedený. Dneska o tom mluvíš s humorem sobě vlastním. Nicméně tehdy, když si zůstávala u babičky a mámu si viděla jenom občas a tátu, myslím, skoro vůbec ne, když se do toho období vrátíš, vadilo ti to? Mrzelo tě to, že nejsi s mámou? Promítlo se to nějak do tvýho vnímání světa? Protože když jsem začala rozum brát, tak jsem měla babičku a nechyběla mi. Ale chyběla mě ve škole. Protože, co si budeme povídat, děti jsou krutý. A protože jsem měla babičku, tak si ze mě dělali srandu, že nemám maminku a tak dál. A já jsem jim říkala, že mámu mám. A musela jsem chodit ještě tak jako na okraj. Já jsem bydla v Ruzině a na Bílý hoře bydlela babička a mámina maminka. Tam já jsem musela každý pondělí chodit. Což bylo pro mě za trest. Protože tam mě prostě celý život dávala najevo, že jsem mámě zkazila život. Nebudu se v tom patlat, ale tak jakože měla na něco lepšího. No. Takže tam jezdila i máma a babička mě řekla, že si máma pořídila nový auto a jednou jsem tam byla, když tam máma byla a dohodli jsme se, že teda já jsem jí říkala, že mě mrzí, že mám jenom babičku a že ty děti si ze mě dělají srandu a ona říká, z toho si nic nedělej, já pro tebe přijedu do školy. Tak já jsem čekala na klandru a měla jsem okolo sebe ty holky, který si ze mě dělali legraci, že jako nemám maminku. No a čekala, pak jsem tam byla sama a máma nepřijela. A proto říkám, když něco slíbíte dětem, tak to máte splnit, protože já si to pamatuju do dneška. A že si toho už zase moc nepamatuju, ale tohle si pamatuju. Jaký ten vztah byl s mámou potom později? Co bys o něm řekla dneska? Nevím, já si myslím, že to byl takovej ozbrojený mír. Že já jsem byla takovej trubka, který neustále chtěl dokazovat, jaká jsem bezvadná a jak jsem šikovná a tak dále. Tam to nepadlo na úrodnou půdu. A on v podstatě stejný to bylo i u táty, protože tam zase byla sestra Martina. A já, ať jsem dokázala cokoliv, a to bylo až do té doby, než táta odešel, tak jako ať se mi povedlo cokoliv. A já jsem přišla s rozzářenýma očima, že hele, tati, představ si a to. No, tak on si to vyslech a začal mě vyprávět, co Martina. Takže tak, no. Promítlo se to nějak do tvého života nebo do nějaký tvý podstaty? Do něčeho, s čím si do toho života pak šla vybavená? Důležitý je, aby člověk nepropadl panice a nezabředl do toho, protože máš možnost se v tom utápět a litovat se a tak dále. A nebo si říct, a víte co, a já něco dokážu. A takže já jsem, když to bylo možné, tak jsem vypadla z těch sekerkových louček a odstěhala jsem se do Náchoda a tam jsem zpívala, to už jsem zpívala s kapelama, že jo, protože jsem se prosoutěžila a prospívávala do různých soutěží zpěváků a tak tam jsem získala v podstatě angažmá u poloprofesionální kapely a dělala jsem v Tepně Náchod, to už teďka neexistuje, ale byla to taková velmi dobrá firma na látky, a tam měla modní přehlídku a já jsem tam zpívala a holky předváděly a tak. No a mezi tím jsem musela pracovat v kanceláři, což teda zase nebyla taková bomba. A což napovídá i to, že když jsem dostala nabídku do Semaforu, protože jsem se zúčastnila soutěže mladých zpěváků celostátní, jsem se dostala do finále, tak mě nedali žádných 6 měsíců výpovědní lhůtu a tak. Podepsali mi to hned a popřáli mi hodně štěstí. No. Kdyby si pozorný divák dal práci a pátral své historii, tak tam najde jednu zajímavost, dneska tomu řeknu. A to je, teď to říkám s úsměvem, protože ta historka taková může být, to je vlastně jako pokus o sebevraždu. To jsem to vytáhla, no, viď? Jo, no, tak kdo zažil takovou tu lásku, co bolí, co, když si na něj vzpomeneš, tak se ti sevře srdce a tak jako užíváš si to, je to nádhera, pluješ na obláčku. A to jsem zpívala právě s kapelou někde v Lomnici, nad Popelkou, na nějakém plese. A teď ta moje láska byla pod pódiem s nějakou cizí holkou a začali se líbat a tak to víš. To byl konec. To jsem byla docela na dně. Takže jsem si... A to jsem ale myslela vážně, ne jako demonstrativně. To jsem jako, já nechci být, já tohleto, já nechci žít, já nechci pít, já nechci spát. A tak. No, tak jsem zezobala prášky a našla mě máma, odvezli mě do blázince a tam jsem si to srovnala v hlavě. Tam, když nastoupila tma, tak si se tam bála o život, protože já jsem se jednou zbudila, nade mnou byla nějaká ženská, která měla pocit, že jí chci ublížit a no, tak jsem si říkala, tak tohle nemám zapotřebí, to už nikdy. A hlavně pak jsem si to srovnala v hlavě a říkala jsem si, kruci, žádný chlap za to nestojí. Jednoho si ale potkala později. No, ale to ty začátky byly docela škobrtavý, protože on zosobňoval naprosto všechno, co jsme my z vesnice na těch Pražácích nesnášeli. Tak teď musíme jenom říct, kdo to byl, protože my víme, o kom se bavíme. Já to řeknu. Řekni. Jmenoval se Michal Zelenka. Dělal producenta v sesterském divadle Atelier. To bylo státní divadelní studio, Semafor, Atelier a tak dál. A produkoval koncerty Karla Černocha. A hledali tam nějakou zpěvačku, kterou by neznali, aby jako tam hvězdu hlavně, aby byla levná a aby zpívala dobře. No. A tak mě někdo po představení nějakým za mnou přišel někdo a říká, hele, v klubu na tebe čeká takový nějaký ten a ten s tebou chce mluvit a tak. No a tam seděl člověk. Pěkný, tmavovlasej, hnědý oči a tak. Který zosobňoval naprosto všechno, co já jsem na nich nesnášela, na těch Pražácích, protože ty vždycky po půlnoci u nás v Loučkách dostali na budku. Hospodě. Nafoukanej, sebevědomý, arrogantní. No, tak začal tím, že když zavřel oči, takže to bylo dobrý. Což lecos napovídá, že? No. A jestli bych teda nechtěla s Karlem Černochem a tak dále, já jsem říkala, že jo, že ho zbožňuju, protože Karel byl moje ikona, že jo, pubertální. Říkala, že jo, že si s ním ráda zaspívám a tak, a jak by si to představoval. A teď on říká, kdybyste se chtěla zbavit té kabelky, co máte vedle sebe, tak mi ji dejte, já ji hodím do popelnice. Musí si vás vzít někdo do parády s oblíkáním, s líčením, se vším prostě, protože takhle to nejde. No a tímhletím způsobem, a budete chodit každou středu ke mně odpoledne a budeme dávat školení. Jako jak by si to představoval a tak dále. No já ho nesnášela. Já ho tak strašně nesnášela. No ale najednou ten absolutní pocit nenávisti se přechopil. Ono to jde hrozně rychle. A najednou jsem zjistila, že jsme sestěhovaní a byli jsme spolu 35 let. Jak moc ovlivnil tvůj život? Zásadně. Ve všem. Hele, do dneška, když se rozhoduju o něčem, tak to s ním v podstatě konzultuju. Vím, co by tak asi říkal. A strašně mě baví, že on školil prodejce reklamy v rádiích soukromých po celé republice a ty jeho dětičky já potkávám na koncertech a já o něm hezky mluvím, já se tak tetelím a říkám si, no, to byl on, to byl on. Jeho odchod, což je, myslím, 10 let, víc 10 let, přesně, no. Loni teda. Vím, že pro tebe jednoduchý nebyl vůbec. Dneska už o tom možná mluvit můžem. Jaká to byla doba, nebo jaké to byly chvíle pro tebe? No. Dá se na to připravit? Obligátní otázka. Nedá. I když si to věděla předem. Mě profesor Pavko si mě zavolal, protože Míša už se léčil, že jo. A tak strašně vždycky optimisticky a tak, a on si to nepřipouštěl. A zavolal si mě profesor Pavko a říkal, že z toho není cesty ven a že jemu to neřekl a tak. A teď si vím, že jsem půl roku žila s tímhle damoklovým mečem nad hlavou a věděla jsem, že to přijde, akorát nevíme kdy. Takže do toho 16. prosince 18. zemřel Havel, já se to pamatuju. Do toho 16. prosince to byl očistec, no. A potom vlastně taky, protože já jsem zjistila, že jsem do praktického života v podstatě úplně k ničemu. Že jsem žila ve skleněné bublině, kdy on se naprosto o všechno staral a já jsem byla ve vzduchoprázdnu a tak jsem škobrtala tím životem. No minimálně rok mi trvalo, než jsem se postavila na vlastní nohy. A teďka už jsem samostatná jednotka a tak si všecko obstarávám. V tu dobu, když Michal odešel a ty jsi zůstala sama a ještě si se vlastně musela prát s tím, co ta realita přinášela, pořád ti zůstával ten pozitivní pohled na život? A nebo tam byly momenty, kdy jsi třeba zaklopítala, myslím, nad nějakým propadem psychickým? Ne, až takhle ne. Až takhle ne. Tak člověk se s tím vyrovná. Samozřejmě to bolí, ta bolest, ale se potom pomaličku ukládá do kouta a tak se zapouzdřuje. Zůstává tam pořád, chybí mi, co si budeme povídat, protože jsme spolu strávili opravdu velký kus života, ale dá se to, no. Člověk se postaví na vlastní nohy a baví mě ten život. Teď přece mě pomáhají koncerty. Já i ten den, kdy Míša zemřel a odvezli ho, tak a já zařídila pohřeb. Tak jsem měla 2 vystoupení a tak jsem seděla doma a říkala jsem si, holka, budeš sedět tady, budeš koukat na ten gauč, kde to skončilo a co jako. Tak jsem se sebrala a jela jsem mezi lidi, kteří o tom nevěděli. A zaspívala jsem jim, oni se usmívali a byli šťastní a myslím si, že tohleto bylo to jediný možný, co jsem mohla udělat, protože jinak bych se doma zbláznila. Protože i když, jak říkáš, se člověk má na to připravit, nepřipraví. Prostě když to přijde, tak nevíš co. Takže tohleto, to bylo takový východisko z nouze a jsem ráda, že jsem to udělala. Tebe v té době po odchodu Michala, po nějaké delší, nikdy nenapadlo to, že by se po tvém boku mohl objevit jiný muž? Tak já jsem se toho neodříkala, ale zase on ten Zelenka nasadil vysoko laťku a já jsem si tak jako úplně nedovedla představit, jak by to fungovalo, jak by to ani technicky. To je docela důležitý moment. No, takže já už jsem se smířila s tím, že jsem samostatná jednotka a že mi to takhle vyhovuje, protože představa, že by se mě do toho života motal jako příliš ten chlap, tak ta představa přesto nejede vlak. Tak nějaký ambulantní vztah možná, ale nechybí mi to. Co pro tebe bylo nejtěžší na té cestě k tomu vlastně pozdnímu osamostatnění se po odchodu Michala? Když jsi musela hledat znova vlastně, nebo tak to vnímám, no. Manažera hledat. Teď strašně těžký bylo taky, já jsem s Golemem dělala 35 let, skoro stejně dlouho jako s Michalem jsme byli spolu. Určitě přes 30, možná necelých 35, ale přes 30. A já jsem se jednou ráno zbudila a říkám si, kruci, mám koncert a teď tam zase přijedu a připadala jsem si poslední dobou, s Golemem jsem si připadala na tom jevišti sama, že mě netlačej, jo, že mě nepomáhají, že to není kompaktní jednotka na tom jevišti. Protože třeba, příklad, kdybychom zapomněli v Praze kufr s notama, a to ten repertoár se až tak zásadně neměnil, jo. Tak neodehrajem koncert. Oni by to nedali bez těch not. No. Takže to bylo tak jako, že... Že rutina? Rutina. Přesně rutina. A já jsem si říkala, kruci, něco se musí... A přesně v té době mě zavolal Roman Štefl, s kterým jsem kdysi na začátku 90. dělala jednu desku cover verzí těch mých největších hitů. Že se dali s kapelou s Amsterdamem, která dříve doprovázela Ilonu Čákovou, takže se dali zase dohromady a že by zase chtěli koncertovat a hrát a že si vybrali mě. Takže přesně jak říkal Zelenka, je-li žák připraven, učitel se dostaví. Přijela jsem na zkoušku, oni mi zahráli, já jsem si s nima zaspívala a věděla jsem, že takhle jo, že takhle mě to bude bavit, že to dostane zase úplně jiný, dámy a pánové, prominou, koule. A že prostě mě to bude bavit, že to je zase další impuls. No a tak jsem řekla Golemu, že mě moc těšilo, že samozřejmě si vážím toho, co jsme spolu dokázali, udělali a tak dále, ale že prostě to turné se mnou pojedou tyhle ty kluci. Bylo to strašný. To si myslím. No, když nemáš toho Zelenku za zády a říct těmhletěm... bardům, jo, muzikantským, že teda už ne. To bylo hrozný. A pak, když se to povedlo a to turné a tak. A potom to další, ty koncerty, a že to fungovalo a lidi to vzali, protože já jsem zase měla strach, aby takový ty konzervy, který jako už jenom s láskou má svět naději a tohle a tamhle, jak zkousnou toho Petřinu a tak. Ale zase se ke mně vrátili takový ty skalní big beati, kteří mě vyčítali, že jsem si vzala k sobě dechy a tak dále. Takže v podstatě všechno je správně a já si ťukám na zuby, protože ty nehoří. Ty máš za sebou dlouhou kariéru, 50 let na scéně je důkazem. Máš za sebou mnoho ocenění, máš za sebou taky cestu více žánry. Ve chvíli, kdy ty si začala získávat nějaké uznání, ať třeba v podobě slavíka, vnímala jsi to a jak? Že začínáš být slavná zpěvačka? No, vnímala. Vnímala a v začátcích, když to teda začalo jít nahoru, tak jsem to vnímala až moc. Ale od toho jsem zase měla Zelenku, který je se mnou takhle zatřás a postavil mě na zem. A vysvětlil mi, že teda to nemusí být na pořád a že bych měla se uklidnit a tak dál. Takže i ty jsi měla hvězdné manýry? Jo, joj. Já jsem byla úplně pitomá. No. A co jsi třeba vyváděla? Ale nic, tak jsem se ofrňovala, tak jako jsem si hrála na subretku, víš, to jako úplně zbytečně. Naopak, když dneska čeká lidi na podpis, což teď nemůžu, že jo, tak já přesně jsem si vždycky vzpomněla na toho Karla Gota, který 2,5 hodiny potom ještě podepisoval, že si vážil každýho toho diváka, já si jich vážím taky. Mám je ráda a jsou to lidi, který mě držejí. A předáváme si tu energii, jeviště, hlediště a tak. A strašně se potřebujeme navzájem. 50 let na scéně. Znamená to pro tebe co, Péťo? No tak úspěch je, že jsem se dožila. Poměrně ve zdraví. I když teďka jsem přes ten covid a to jsem nakypěla, ale já slibuju, že to do té doby, než pojedu to turné 50, tak se dám dohromady zase. Aby někdo z toho bulváru zase nenapsal, že ta je tlustá. Je. Ale nebude. Ona už je to skoro tečka. Ale já mám ještě jedno téma. A já jsem si ho nechávala na vhodnou chvilku a říkala jsem si, kdy se k tomu dostanem. A vlastně jsme se úplně nedostali. Já si myslím, že se tě na to zeptat můžu i teď nakonec. Myslím si, že jsi si splnila v životě skoro vše, o čem jsi snila. Říkala jsi to sama, používám tvoje slova. A je to jedno téma, který napadne nejen mě, a to je mateřství. To si v životě si nesplnila, anebo si po něm netoužila? Když vzpomenu na to dětství, tak my jsme byli s Michalem takový pohrobci, citový, protože jeho vysokoškolsky vzdělaní rodiče, když mu bylo asi 11, tak se rozváděli tím způsobem, že třeba řezali na půl rádio, jo. Takže on si prošel tímhletím taky. A já, ať jsem se vrtla na jednu stranu nebo na druhou, tak jsem tam byla stejně z části cizí, protože ta kompaktní rodina jsem nebyla, že jo. No. Takže jsme necítili, nechali jsme to tomu nahoře a řekli jsme si, bude, nebude, nebude. Nebylo a jako mě to nějak nezasáhlo a ten život jsem si odžila dobře, musím říct. Fakt dobře. Ať se někteří naštvou. Tak on to ještě není minulý čas zdaleka, že? Co máš před sebou koncertně víme, co máš před sebou ty jako Petra? Třeba na chalupě, nebo s přáteli? Máš ještě nějakou touhu, přání, třeba vycestovat někam? Já jsem za ten svůj život se nacestovala poměrně hodně. Jezdím asi 15 let na jedno místo na Levkádu. Takže to máme už zaplacený. Doufám, že už konečně se tam dostaneme. Ale že bych měla nějaký speciální přání, to ne. Já si myslím, že a to se nechci rouhat, že se mě opravdu ty sny splnily, v podstatě přeplnily a teď si žiju takovej bonus. Tak já ti, milá Péťo, přeju, ať ho žiješ ještě sakra hodně dlouho, ať se podaří turné, ať se tenhle rok vydaří pěvecky, lidsky, ať se ti líbí na chalupě, ať se ti líbí v životě, jako se ti líbilo dosud. A moc krát děkuju za tvoje povídání. Já moc děkuju za pozvání, měj se moc hezky a vy taky.